když jsi poprvé seděl proti tomu Jardovi a slyšel ty věci, co tam, co tam říkal, jako, co ti probíhalo hlavou? Mě večer po Before the Clash napíše tak 300 až 500 lidí. Pstruh to byl ještě odváro proti tomu dalšímu, co tam byl, protože ti se mě regulérně snažili jako zničit život. Jo. To, že nadáváme přítelkyni psům rodině, je fakt jako humus. A když pak zjistíš, že i schání telefonní číslo prostě na tvou mámu, aby jí mohl psát SMSky. Ty jsi mi minule říkal po zápase, že konečně chceš nějakého teda soupeře normálního, který, který, má aspoň tu těch devět tříd. Oh. Tak... Uh. Dohromady. Se Skoro nikdo neví, že vlastně první naše seznámení jako bylo, že on na mě se a tak jako p... a dával, že jsem p... a tak dále. Jo. To pokud něco ukážu nebo tak, takže se uvidíme u soudu a že, že ze mě vytříská prachy. Vlánku porazím jo, za pár vteřin, tak zase zbílej čas. Počkej, počkej. Nabídka z KSV. Byla na stole, je to pravda, je to fakt, jak to vlastně přišlo. No, on podle mě nedostal v životě jako těžký úder, co, co tě dneska jako primárně živí. Míč, proč, no. No. Míč. Míč za zápas. Okolik jo, jo. víc si dostal za zápas teďka se Třema Čáve oproti Filipovi Robíčkovi? <sík> Mně je to líto, že tady jsou profici, kteří dřou celý život jo, u toho bojového sportu, dělají to MMA a fakt Makaj a tohle všechno a jsou na tom vlastně už než já. Byla to chyba a teď, teď, si to uvědomuju, že to byla chyba. A lituješ toho teda? No, jako samozřejmě, samozřejmě, že toho lituju. Určitě přišli nějaký, nějaký babi uh, baby do, do DMs. Jasný. Uh, jak si tomu odolával? No. Jo, já jsem ho vlastně včera, včerejším viděl v tom, on hrál v Infernu. mohl nic. Ne, no. <laughs> Teplo na hlavě, chytl jsem si, že jo, celá krvavá ruka. A teď prostě ležel, že úplně mimo, a já, že jo, stávej, že tohle, že ho vynesu, tak jsem ho nadzvihl, a prostě jsem viděl kalužinu krve. Nebo jak to zapůsobilo na tebe? Mně to moc nelíbilo. Mně to přijde už tohle jako by trošičku přes hranu. Ty, má, ty máš čtyři zápasy a v nich budeš být pět čáve. Fakt. <laughs> Fakt, jo. OK. Vítáme vás u dalšího dílu Slzy, Krev a podcast. Tentokrát je tady s námi kulturista, bývalý kulturista, zápasník Clash of the Stars, možná zápasník KSV. A taky rasista Carlos Benda. Ahoj, vítám tě Nazdar, tady. Čau. Ahoj, rasista Carlos Benda. Se na to, uh, řekni mi teďka, ty jsi viděl to Before the Clash, poslední se Snakesem. Co na to říkáš? Ty jsi mi posílal zprávy, že se ti to líbilo. Co se ti tam líbilo nejvíc? Bylo to, jako podle mě to byl vrchol, zatím všech Beforeů. Samozřejmě absolutní bizar, absolutní, jo. Uh, já jsem tam četl v komentářích a podobně jako hodně pozitivní, jako prostě sranda tohle, ale jako i hodně, ty vole, to už je ústav a podobně, ale tak to prostě musíš brát, hele, přišli tam čtyři bizární lidi, tak bylo jasný, že to budou jenom jako kraviny, že tam nedozvíš nic o tréninku a podobně. A já jsem to věděl, tak jsem k tomu přistoupil a kámo, celou tu hodinu a půl, nebo jak dlouho to trvalo, já jsem se tak smál, asi měl se v očích. Ten kotrmelec přes A fakt, Fakt se měl srdci v očích a to, a to jako často nemývám. Zbožňuju to, miluju to. <laughs> Myslíš, že byli pod vlivem nějakých látek? Ale to je těžký, že jo? Teďka tady ta kauza kolem Coxlára, Jarouše a... Hele, takhle. Jestli Snakes jako byl střízlivý a, a, bez, bez nějakých drog v normálním režimu, jako... <laughs> Já vlastně si říkám, že by bylo lepší, kdyby byl na drogách, že se na něco může vymluvit, víš, jako. Ale, hele, nevím, nevím. Ale jako vypadá to tak, jako co si budeme povídat, mm. jo. Hele, ten kobra, ten vím, jako že chlastá, ten chlastal i při natáčení reklamy, tam jak mi rozbíla tu sklenku o, mm -hmm. o, hlavu, tak to se natáčelo na třikrát, že než to. Takže jako ten vím, že chlastá, a i normálně, jako jo, tak OK, alkoholik, ale ti ostatní, si tam na něčem byli, já doufám, že jo, aby se to dalo nějak omluvit, jo. Začínáme vždycky od dětství tady. Aha. Jaký byl Carlos Benda jako dítě? Uh, Seager, byl jsem jako takový grázlík, ale znal jsem ty hranice. Čili ve škole jsem měl jako spousty pruserů, poznámek a tak dál, ale nikdy nic jako takového, že, že by to byl fakt jako pruser, dvojky schování a tak dále. Takže takový ty, klasik, takový ty klasiky o přestávkách, mm -hmm. prostě jsme hráli s nějakou mičurou jo, fotbal, rozbili jsme v okno jo, mm -hmm. a takový. Ale nic hrozného. Moje dětství, hele moje dětství, na dětství strašně rád vzpomínám. Moje dětství bylo krásné, protože mám milující rodiče, ti mě ve všem podporovali a tohle všechno. Takže já nemůžu říct prakticky žádné negativum z mého dětství. Aha. Měl jsi dobrý známky jako dítě? Uh, moc ne. Vím, že v deváté třídě tam, myslím, byla i jedna čtyřka. Vždy více, jo, na základce. Jo, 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 myslím, že tam byla jedna čtyřka. Z čeho? Já myslím, že z chemie. Nechci, ke, hele, nechci kecat, jo? nechci lhát, nechci, omluvám se, jako, že to nevím přesně, ale byl jsem jako takovej, já jsem se v životě neučil, já prostě, co jsem si zapamatovala, tak, já mám, troufnu si říct, že mám strašně dobrou paměť na to, co mě baví. Jo? Mm -hmm. Třeba pokud jde o filmy a tak dál, kámo, tady mohl Oscary, všechno to, prostě to, co mě baví, tak já mám strašně dobrou paměť. No ale to, co mě nebaví, tak já se nedokážu... Jako na to soustředit a učit se to, protože jsem to nikdy nedělal, víš, a ani na základce, ani na střední škole, já jsem se jako nikdy neučil, ale vždycky jsem jako proplul, takže jako mm -hmm. to bylo v pohodě. A ty si teda dokončil vzdělání, uh, kde? Uh, střední škola technická v Mohelnici na, uh, střední škola technická se zaměřením na CNC stroje. Hroznej šit. jako já jsem věděl, že to nebudu dělat prostě, ale jako vyber si ve, ve 14 letech, co budeš dělat v dospělosti. Podle mě je tohle strašně ne, jako blbě nastavené, jak to chceš udělat jinak, jo? ale v tom, v tom věku prostě jsem si vybral školu, která byla poměrně nejblíž, vlastně hned ve vedlejším městě, a jako jo, budu obrábečkovou nebo na soustruhu nebo něco takového. Ale jako hele... Ale já si pamatuju, člověče, k nám chodili na, na voráři z toho horstavu, že jo? Pak chodili no, no, z Lutína, no. to, to je tvoje škola? Uh, no Lutín je kousek jako vedle, tam, my, my, to, my to máme přímo v Mohelnici a v Lutíně je podobná, jo? Ale jo, Lutín jo. Je od Mohelnice, víš co... 28-30 km, víš? Jako. Jo, jo, jo. No právě tam chodili náboráři a vždycky nám slibovali, že na té, já se, Polomouci nám vždycky mm -hmm. slibovali slibnou budoucnost totálně. No jasný, hele, to bylo, pojďte do té školy, pak budete pracovat u nás, dostanete nějakých, já nevím, 20, 20 tisíc, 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 něco takového a v té době, ale hej, ale víš co, to je strašně dobře udělané, že v té době jako děcko, oh, 20 tisíc. Nám říkali jsme 25 možná. Jako, no, no. Tisíc, já už si jako nepamatuju, taky tam něco takového bylo, ale... Hej kámo, po pár měsících, snad po dvou potřeba, já jsem věděl, že to v životě dělat nebudu. Jako už jsem tu školu dodělal tohle všechno, ale já jsem věděl, že to dělat nebudu. Já, jako když byly praxe a to já jsem měl normálně deprese, že budu na soustruhu a tak úplně mě bylo špatně vždycky v neděli. Jako. Jsem měli týden školu a týden praxe a vždycky jo, jo. týden, co byly ty praxe, já jsem to úplně psychicky nezvládal, a jsem to úplně nesnášel. A no, taky jsem to nedělal v životě. Jo. Na, na výšku si nechtěl jo? Ne, ne, ne. Já bych na to ani neměl. Prostě já fakt říkám, já jsem se v životě neučil, ani to neumím prostě, takže, a už v té době jsem to věděl, takže já hledá, kdybych měl nebo chtěl jít, nebo chtěli na nějakou vysokou, tak hledá jako pro, nějak pro nerdy, jo, pro nějaký filmový recenzenty, nebo hráče her, tak to si myslím, že tam bych byl dobrý, ale jinak takhle ne, bych na to ani neměl. Protože vypadá, že máš nejvyšší inteligenční kocient z Clash of the Stars, všichni tě berou, dávají za příklad. Jedno OK král mezi slepými. <laughs> Hele, já takhle, já, já tady této nějaké nálepky, jako si cením, ale jako lichotí mi to, protože si nemyslím, že jako ten clash je zase úplně plný bizáru. Hele, je tam, dejme tomu, polovina nebo třetina na každém gala večeru, vždycky jsou jako Jdeme, nebo nebudeme sprostí, tak prostě ty cringe lidi, jo, bizár a tak dál. Ale na druhou stranu prostě jsou tam normální lidi, snad polovina lidí je tam jako normálních, nebo jak kdyby lehce výstřední a tak dál. Ale vem si třeba teďka, OK, Filip Grznár je to kontroverzní člověk, ale není, není blbec, není to hlupák. Luktu má mladý kluk taky úplně v pohodě. Z holek tam, že jo, Hanka Gelnárová, nebo teď je zraněná, Miša Rostálová, to jsou normálně v klidu rozumný, rozumný holky zajicovou, nebo jak se jmenuje, tu moc neznám, jako ta vím, že kolem mě je taková ta negativní aura, ale to jde mimo mě, protože říkám, vůbec ju neznám. Ale prostě chci říct, že jako úplně dementi v tom kleši zase tak nějak nejsou, jen to spíš má takovou tu nálepku, že tam jsou jakože jenom dementi a já jsem ten jediný normální. Což, jak říkám už, už jsem řekl, mi na jednu stranu lichotí a myslím si, že to až tak není. Jo. Jako, až tak hrozný. Jako. A dělá ti to dobře. Je to proto motivace přijímat zápasy s takovýmhle různými čáve, že pak vypadáš mezi lidmi chytřejší a za jakýho superhero. <laughs> hele, ale, <laughs> hele, ale ono, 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 o tom to není. Já jsem se bohužel do té situace jako dostal úplně z mé strany úplně jako nevědomky. Na druhou stranu umím toho využít. Víš co? Jako, Prostě mám to strašně dobře zaplacený a zrovna včera prostě jsme s vedením nebo jedním z vedení z Kleše prostě už jako debatovali, co dál, což jako ještě je tajný, ale mám na, nebo na stole mám prostě x různých možností jak do budoucna, mm. spíš se jenom řešit, co bude dřív, co bude pozdějiš. A Hele, hele, já jsem to říkal, podívej, pod po Diegu Kotlárovi, já první, co jsem řekl, a byla to moje chyba, protože teď už to vím, jsem řekl, já už nechci cigána teďka. Jo, nechci cigána, chci prostě někoho, kdo má nějakou sportovní, aspoň nějakou sportovní minulost, ideálně prostě nějaký zápasy za sebou. Přišel tam vlastně Elmo, což je klučina, který bude někdy v budoucnu, v kleši. a ten prostě už tam chtěl jít jako několikrát, je to nějaký rapper, takový drsňák, hmm. ale boxoval, má za sebou nějaký zápas, je šikovný boxer, fakt pěkně boxuje. A tak jsem, tak jsem prostě nadhodil kleší, ale mohl bych jít s ním. oni jakože jo, že to vypadá celkem slušně, on bude takový ten drzón, takový mm -hmm. ten prostě grázelík, což on jako je i normálně, ale jako zná ty hranice, říkám super. Budu mít dobrýho soupeře, sportovce a bude to super zápas. Pak přišel ten mavar, ve výsledku jsem si řekl ještě líp, protože dostanu ještě víc peněz. A mavar, co si budeme povídat, to byla ta největší výzva pro mě. Počkej, já, ty, ty jsi měl jít s mavarem? Já jsem měl jít s mavarem, ano, ano. Mm -hmm. Ale to už bylo prakticky domluvené, jakože už se pomalu jak kdyby chystala smlouva, jo. My už dokonce Mavar vlastně to odkýval, já jsem to odkýval a pak mi psali, že Mavar chce pravidla underground. Říkám, hm. tak to takhle to ale on chtěl mě vyzýval. Ne, Mavar chtěl právě underground. Ma Jeho, Mavar chtěl jo. právě pravidla underground. Ale měli byli z na MMA. Na MMA, nakonec jako odkýval, hmm. že jo. Nakonec odkýval, že jo, ale prostě původně o je výzve, říká, že nic neumím a to. A pak ano, ale radši půjdem underground, říkám hovno, půjde. Tak jasný, hele, upřímně, jedinou možnost, jak já bych ho mohl porazit, je samozřejmě grappling, wrestling, hmm. zem. V postoji by mě rozbíjel, jako neříkám, že ne. Jo, ale tak když mě výzve pičuje do mě, tak jako zase jo, si bude určovat, vole, v čem máme jít. Počkej. prostě já to nechápu, tady tu A mentalitu. Když to srovnáš, myslíš si, že Mavar je jako podobná úroveň jako Filip Roubiček? Já si myslím, že asi lepší. Ne, asi určitě lepší. Roubiček je mladší o 6, od 7 let od Mavara. Jo, Roubíčkov je teďka hmm. 20, myslím, nebo kolik. Úplně mladý, mladý klučina. Neskutečný talent. On je sice teda hodně vysoký. Roubiček je o trošku, myslím, hmm. vyšší než já, což v tom MMA dělá strašně moc, že jo? prostě ty veškový rozdíly. Ale jo, Mavar je jako určitě lepší, zkušenější aktuálně než Filip Roubíček. Ale zase já jsem od té doby, ale vím si, že já jsem na Filipa Roubíčka šel po měsíci a půl přípravy. Já jsem měl 21 tréninku. Mm -hmm. Já jsem v životě předtím nedělal bojový sport a po 21 tréninkách, kde jsme valili jenom grappling, wrestling, zem, já jsem jako se neučil ani údery jako prakticky, jo, nebyl čas. Počkej, a co dělat to řekli trenéři, když jsi, chtěl, když jsi řekl, že půjdeš s Mavarem? Hele, v té době, když jsem šel s Robičkem, tak jsem měl jiný trenéry, teďka mám, že jo, Peťu Bartoňka, a ten mi řekl, jo, půjdeme do toho šanci vyhrát, máš, takže jako proč ne? Hustý, protože jako za mě extra třída. Určitě, hele, určitě, zap, hele, za prvé, upřímně neměl bych co ztratit. Kdybych hmm. prohrál, hmm. tak jako, chápeš, že jo, dělám to rok a půl prohrál bych jako s profikem a jedním z nejlepších v České republice. Jo? Kdybych vyhrál, bylo by to senzace, ale jako já, jsem neměl, já jsem prostě neměl co ztratit. Jo? A jak říkám, vlastně trenér mi jako řekl hneď: jo, chceš do toho jít, jdeme do toho. Ok. Takže já jsem si vlastně že už nachystal sparinga toho Radka Moravce, že to, znáte. A ty znáš, že py, py, u Sedláčka? Ježíš, něco mi to říká, něco mi to říká. To je někde od Mohelnice nebo no, no, od Mohelnice, taky on trénoval hodně právě s Radkem. My uh, jsme se připravili společně. Taky, taký super týpek. Asi, as, asi plus minus vím, nejsem si úplně jistý. ale Radek Moravec právě jako už s náma, nebo jsme ho potkali jako na terénu, jako jsme ho normálně domluvili. Říkám, Aha. dobrý to, že s náma bude chodit, že jako bude, bude jako napodobovat Mavara, protože Vejškovi jsou stejní a to, už bylo všechno domluvené. Trošku menší prostě. je Radek no, ještě než, než, Mavar, si myslím. Kousíček a i druhý no, gard ještě. A opačný gard. Mm ale já si myslím, že vejškově jsou tak nějak plus minus stejní. A tak ty, jak jsi vyšší, tak to vidíš oba, oba stejně. No, <laughs> prostě skřetí prostě <z> dva. <laughs> je jasný, jasný. No. OK, jak jsi začínal s kulturistikou? Uh, s kulturistikou jsem začal v 15, v 16 letech nějak na tom přelomu a bylo to proto, protože já jsem takový jako sobec, který chce být vidět, chce být prostě v tom středu. Mm -hmm. A já jsem předtím hrál fotbal. Měl jsem poměrně slušný talent, hrál jsem i za výběr v Šumperku a tak dál. A už dokonce v 15 letech jsem v Lošticích. Jasně, Loštice. Ale to jsou tam, sirečky, no. Co? Sirečky, tvarušky. Sirečky, no. Však tam jsem pracoval právě. Tam. <laughs> uh, tak tam třeba už v 15 letech jsem hrál za muže. Jo, jako za B, sice a to. Takže třeba fakt ten fotbal mi šel, byl jsem v tom dobrý a dával jsem hodně gólů jo, a tady tohle. Jsouc byl útočník, jo? Já jsem byl, hele, já jsem to jako všelijak střídal, ale nejvíc, jako nejvíc jsem byl střední záloha, taková ta jo, útočná, jo, jo. útočná, střední záloha. A hele, tam myslím, myslím že to byli starší žáci, nechci kecat, ale tam bylo v polovině sezóny 26 gólů, z toho 16 jsem dal já, jo, to zpamatuju do dneška, tady to číslo. Jo, tak já, ale já jsem byl jako ten hajzl, víš co, nenahrával, co chtěl dát jako pak už, jo, jak jsem jako nějak rostl i psychicky, ale víš, byl jsem takový, že prostě já jsem chtěl všechno, víš, jo, jako jo. Jo, hvězda. A asi z toho důvodu, že fotbal miluju furt, koukám na něj tohle, ale asi z toho důvodu, že jsem tam nemohl nějak víc, více vyniknout, tak jsem prostě začal s tou kulturistikou, jo? protože ta je o tobě samotném, o tobě a jako o člověku. A byl jsi jakoby fyzicky vyvinutější už tehdy? hele, já jsem byl kost a kuže. Já jsem byl, mě doma šli spočítat žebra, já jsem byl úplná vychrtina, protože já jsem byl každý den, já jsem každý den sportoval, furt na fotbaláku, Aha. jo, tohle. A, takže já jako děkuju Bohu, že já jsem ještě zažil, zažil tu dobu, zase to bylo tak, na takovým tom pomezí, kdy ještě nebyly, mo, nebo konzole nebyly skoro vůbec, počítače teprve začínali, takže jako já jsem fakt zažil ještě to dětství, Černobylí televize, že a tak dále. To už bylo teda úplně trošku. Nebo, no, jako já si pamatuju Černobylou televizi, u u, u to u, u u dědečka u babičky že ti měli černobylou teslu Kde jaký jsi... ročník 92 91, 91. 91. Mm -hmm. Jo, ale co chci říct, takže prostě do těch sedmi, osmi let mým dětství fakt jako ještě nic nebylo, tak jak teďka mobily, o, tohle jasně. milion věcí, prostě, že člověk se dokáže zabavit i doma úplně neskutečně, že jo? prostě máš mobil a to ti ve výsledku stačí. A já jsem byl v té době, kdy to ještě prakticky nic nebylo, mm -hmm. téměř nic, jo, takže já jsem chodil hrát fotbal, tohle jsem za to hrozně rád, protože teďka zpětně, když se na to podívám, tak já jsem měl fakt ještě takový to. Krásný dětství, rizí. Tak, jo, a, ano, přesně, asi to je to slovo, prostě to rizí dětství. Mm -hmm. Když jsem kamarádi, někteří jsme, nebyli telefony, takže jsem za nima běžel, zazvonil jo, jo. tohle a šli jsme prostě na fotbalák. A fakt to bylo krásný. Dneska už tady to téměř jako vymizelo, ale je to zase tou dobou. Prostě je to mm. ta doba, všechno postupuje, takže to zase jako, ne že bych teďka jo, jiná generace a všechno je horší a tak dál. Prostě všechno postupuje. Jo. A když jsi začal brát vážně tu kulturistiku? Hele, prakti prakticky i hned. Já jsem ten typ člověka, že když se do něčeho obuju, tak to jdu dělat na 100%, což doufám, že jde vidět mm. i teďka v tom MMA. Prostě začal jsem ho dělat a dělám ho prakticky na plný úvazek. Mm -hmm. A tak to bylo i s tou kulturistikou. Začal jsem, začal jsem prostě cvičit, začal jsem si zjišťovat věci. V té době jsem cvičil odloštit s Honzou Páleničkem, to je několikanásobný mistr světa a tak dále, protože on byl taky odloštic v kulturistice. On Páleniček. a prostě vzdělával jsem se, cvičil jsem a začal jsem to připravovat na soutěže. Když jsi, začal, když jsi začal cítit konečně jako velký, Kolik jsem začal si pat. <laughs> <laughs> jako. tak jako takhle. Jak si cvičil, než jsi jako by viděl takový to OK? Už mám třeba břišáky, už mám tohle, už mám jako nějaký prsa, ruce. Hele, už na střední škole, že já jsem začal, to bylo, já jsem začal teda nějak prváku? v, osmičce. V osmičce, v, v devíce jsem nějak začal cvičit, nějak rozumně. Jo, jo. A když už jsem byl v prváku, tak jako tam ušlo na mě vidět, že cvičím. Jo, jo, jo. v prváku už tam nějak šlo jako vidět, že prostě mám širší ramena, nějaký ruce, jo, trošku větší e, prsa, stehna a tak dál. Takže jako celkem rychle, protože jak říkám, já jsem se do toho prostě obul, všechno jsem si zjišťoval a hned jsem měl dobře nastavený jídelníček, dobře nastavený tréninky, všechny tyhle věci a pak jsem to posunul ještě o level výš, když jsem vlastně začal připravovat jako na závody v kulturistice. Hmm. Takže tam, že jo, pod trenérem v té době, pod Vláďou Pajíčem, pak ještě pod jinýma a tak dál. Tak pak to zase bylo jako level dál, kdy už to bylo o těch soutěžích, takže tam už je to úplně o něčem jiném. Ty jsi říkal, že jsi měl krásně nastavený, no perfektně. Když se na to podíváš zpětně, je to pro tebe vtipný, teďka ta příprava, kterou jsi jel, nebo furt, jako trénuješ stejně? Oh, no, vtipný ta příprava. Jakože se to posouvá pořád, ty, ty, ta, ta, ty znalosti ohledně cvičení a tak. A vlastně, když to jsme třeba 10 let zpátky, tak ty znalosti byly úplně jiné. Hele, nemyslím si, no takhle zase doba jako postupuje, teďka. teďka podle mě jsme v té době, kdy i cvičenci, i kulturisti, fitnessáci jsou víc pohodlní, než byli dřív, ale je to právě dáno tou dobou. Dneska přijdeš do fitka a máš tam mraky strojů, mraky hmm. prostě všelijakých mašin a na těch strojích je to v drtivé většině jako izolovaný to cvičení. To znamená, příklad, když jedeš prsa, tak na tom stroji prostě sedneš na nějaký stroj nebo něco a jedeš fakt prakticky téměř jenom čistě prsa, jasný, trošku tam zapuješ ramena, ruce a tak dál ale před x lety, když hmm. přišel do fitka nebo někam, kde nic nebylo, tak jsi šel benchovat, bench hmm. jo. A tam zapojuješ už 60% svalu na těle, jo. Takže tam to není jako izolované, je to jiný. A abych ti odpověděl, tak ta doba zase prostě přispívá víc takovým těm pohodlnějším lidem, protože teďka přijdeš na stroj, tam se trošku zapotíš, jdeš vedle, tam se trošku zapotíš. Dřív to bylo o těch volných váhách. Těžký bench, mm -hmm. těžký dřepy, těžký mrtvolí, všechno ty volné váhy, činky a to je, mnoho, to je mnohonásobně těžší. A já jsem si prošel ten začátek kulturistické kariéry tady těma volnýma, těžkýma váhama, váha, mm -hmm. dřepoval jsem, benčoval jsem, můžu říct své maximálky, Ben mm -hmm. bench jsem měl 109 a ten počkej, tak... na, naturálně. Ne, ne, to už jsem byl nasypaný, ne, to už jsem byl nasypaný. <laughs> okay, a naturálně nej, si těžký. pamatuješ ty své maximálky? Hele, na bench podle mě 120 nebo 130. Tak jsem na, točal, naturálně to, to jsem začal sípat. Aha. Jo, ale nechci kecat, jo? nechci lhát. Hmm. sluhat. Každopádně 109 bench, ale ten byl takový trošku dirty. 180, 180 na bench jsem dal úplně sám, s dolní hmm. stopkou úplně sám. Na mrtvej tah, ten jsem měl kdyby nejslabší, tak tam jsem dal 252. Hmm. Ze země jako klasiku mrtvej tah a dřepy, ty jsem měl asi nejsilnější, tam jsem dal 242 krát Čistý, hluboký. A víc už jsem pak nešel, protože jsem se trošku bál, ale jo, ten byl dobrý. Jo. Teďka, teďka, aktuálně, jak dělám MMA, tak samozřejmě ty váhy už jsou úplně někde jinde. Benčuju hmm. do těch 160, 150. Dřepu, hele, dřepy už moc nedřepuju, protože, protože mě bolí furt záda. Hmm. Prostě, jak mám s Peťou bartovníkem, tak my když jedeme tréninky, kde mě hází na zem nebo tohle, to kurva, pak trpím. jsem starý <laughs> asi. Takže jako už mám teďka ty cviky nějak jiný a právě už jsem teďka taky ten typ člověka, že už radši na ty stroje, aha, aha. abych si svým způsobem odpočinul. Protože já si nedokážu představit, je třeba mrtvej tah a další den jít na MMA trénink. No, to a když se teda vezmeme, v kolika letech si poprvé okusil steroidy? Tak, já, já, já. Uh, myslím si, nebo ne, myslím. Dobře, na pomezí 19 20. Já si, já, si nejsem jistý, jestli už mi bylo 20, nebo ještě chvilku 19. Jo? Takže na tom pomezí. A jak, jak, jak jsi se k tomu dostal? Jakoby, co bylo to prvotní, prvotní impuls vlastně začít to dělat? Ty jo, a to si pamatuju úplně přesně. Ale prvotní impuls byl, že já jsem začal chodit do práce. Vlastně ze střední jsem začal chodit do práce, do tovaru škáren. A dlouho jsi ta... dělal v ještě, když do toho skočí? Ale Ve tvaruškárnách dva roky, dva roky myslím. Potom rok ve sportu jsem jako servisák a pak jsem byl vlastně spolumajitel fitka mm -hmm. pět let. A pak jsem, pak až doteď jsem jak kdyby sám na sebe, že mm -hmm. jako trenér online. Já jsem šel do tvaruškáren a na jednou z té školy, kde to bylo pohodlný, kde prostě se jenom seděl, nebo nic nedělal. Já jsem tam dělal poměrně fyzicky namáhavou práci. Ne, ne každý den, ale na formovně. Jo? To je, že stahal, že stahal 150 kg takový vozejky s tvarohem, naklápěl to a to. Samozřejmě ho to jako jezdilo, jo? Tak, mm. ale jako byla to zabíračka. Tohle jsem tam jako hodně dělal a to fakt bylo namáhavě a tak dál. Potom třeba jsem umýval dráty, prostě hygiena na sušárně mm. a to byl v místnosti sušárna, vedle sušárny, a to byl v místnosti, kde byla 100% vlhkost a nějakých, já nevím, 30 něco stupňů, takže tam za ten den se vypotil úplně mraky. No a já, jak jsem právě přešel, jak jsem teda začal pracovat, tak jsem najednou začal hubnout. Jo? Mm -hmm. Sice jako, jako do kvality, že sixpack a tak, ale já jsem byl ten typ, že já chci být radši jako obr. Aha, aha. Víš, a tak jsem říkal, ty to je v prdeli a to, ale začal jsem vydělávat, jo? tak jsem si dal jedna jedna <laughs> dohromady, říkal, když už vydělávám, to, <laughs> tak jsem prostě oslovil jednoho člověka a začal jsem si padnout. Kolik si vážil v té době? Než jsem začal si hmm. tak jsem měl lehce po 90. Aha. Jo, po první sípce jsem to dal lehce přes 100, potom postupem času to bylo že jo, nějak další sípkou 105, pak další sípkou 110, nejvíce jsem měl vlastně 122, ale to už jsem byl vyžraný, to už jako fakt jsem byl, jako medvěd, jako samozřejmě jako tlustěch, ale to už se mi nelíbilo. No. A začal, začal, s nějakýma orálníma steroidama nebo si rovnou posílal jehly? E, to nemůžeš, ale jako pokud, takhle, pokud někdo začne orálníma steroidama jako a jenom, tak to je, to je idiot. Jo. Vždycky první věc je, musíš si o tom něco začít zjistit. A základ anabolických steroidů je prostě mít tam ten testosteron a ten je jenom injekčně. To je prostě základ. Bez testosteronu cokoliv jiného, pokud tam dáváš jenom nějaký tablety, stanozol, oxandrolon, oxymetanol, tady tohle, to je úplně na hovno, prostě základ všech kůr. Já samozřejmě tady nebudu jako do detailu, ale základ všech kůr je prostě mít tam testosteron. Dlouhý, dlouhý ester, krátkej nebo mix. To je prostě Aha. základ. Jakékoliv kůry, úplně všeho, čehokoliv. Jo, jo. Je základ Testík pak skládáš ty další věci. Hmm. Jo, takže, takže už od prvního bylo i něčně, samozřejmě. Co je, a to jsem si užil, teda, kámo, když jsem si to poprvé píchal a tak. To, co to se to dělal, jsem... kam se do, do ne, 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 nebo? hele, já vždycky do řitě, já vždycky do zadku, hmm. protože mě, mě vlastně kamarád vlastně říkal, že jako do stehna je to pohodlný, jenže stehno máš trojhlavý sval a tam hrozí, že když si to píchneš jako mezi, tak fakt pak jako můžou, s tím, můžou s tím být problémy nebo i pár dní nemůžeš chodit a tak dál. Do té žitě jak kdyby nejbezpečnější, jo? Hmm. Tam to je největší svál, tam a i když to píchneš blbě, nebo tohle tam se ti prakticky nemůže nic stát. Jako sedací svál si můžeš napíchnout a tak dál. Ale ze všech věcí kam si ty si to můžeš píchat, hmm. je jako zadek nejbezpečnější, takže jsem si to začal píchat tam. Hey, a co je s když jsem začal jako s tou kurou, tak jsem byl hubenej kluk, jo? takže to. A teď prostě já teď poslední leták jsem velký, a už starý. Naštěstí mám zdravotní sestřičku jako přítelky. <laughs> jo, ale prostě už ty poslední leta, když jsem ještě byl sám, hej, já, jsem už, prostě já se to nemohu už pořád do té řitě, ale jinam jsem nechtěl, no, protože souborci se to píchají do ramene, do prsa a tak dál, ale to já jsem nikdy nechtěl. No. Jo, a co ti to vzalo? Co je podle tebe nejvíc negativní věc na steroidech? <coughs> hmm. Hele... Já nemůžu jako říct, že mi to přímo něco vzalo, to možná až třeba budu starší, tak asi ty následky uvidím víc nebo tak, ale teďka i zpětně je to prostě věc, kterou bych jako neměnil. Jo. Ty steroidy mě taky svým způsobem nějak formovaly jako člověka mm. a, a prostě s něma, je to, s něma je to lepší než bez nich. Jo. Je tam, já samozřejmě, takhle, já jsem ten typ, že já nesypu moc, asi sypu prostě málo a průměrně dvakrát do roka na ty tři měsíce třeba, mm -hmm. jo. A takže jako fakt ani z hroznýho, jo, ani jako žádný, že bych úplně nějaký rakety nebo takhle. Uh, takže jako sypu normálně, rozumně, jo, všechno si hlídám a tak dál. A samozřejmě, když seš on, když seš v té fázi, tak se cítíš líp, cítíš se dobře psychicky i fyzicky. Máš víc energie, víc síly, ráno vstaneš, jsi v pohodě, tohle víc toho zvládneš. Všechno okolo prostě je lepší. Když vysadíš, dáváš tam detox na zaléčení věci a tak dál, tak cítíš, cítíš se takovej, jako, já jako nechci říct méně jo, ale prostě tu svoji slabost víc cítíš ve všech ohledech. Jo? Horší regenerace, všechno tě bolí prostě jo, a tady tohle ale to jsou ty vlivy na psychiku, který já mám jako úplně v klidu. Mám totiž troufnu si říct, že hodně silnou psychiku, takže jako já si dokážu všechno tak nějak jako nastavit. Jo. Ale je fakt, že když jsem on, cítím se líp, když jsem off, cítím se hůř. A myslíš, že bys dokázal někdy skončit se steroidama? Určitě, určitě. Hele, tak jako teďka, když už nedělám kulturistiku, dělám to MMA, tak jako bych úplně v klidu skončil. Teďka sypu zase úplně jinak a nesypu do zápasu, jak by si někteří mysleli, ale spíš třeba během přípravy, abych jako líp zvládal regenerovat a tak dál. Ale určitě bych dokázal přestat sypat, kdybych chtěl, ale jako nechci, upřímně. Jo, prostě dělám to fakt tak rozumně, v klidu a to, že a pomáhá mi to, jak říkám, cítím se líp to, takže jako nechci přestat, ale věřím, že kdybych chtěl, takže to dokážu. Že to není jako úplně závislost. Jako svým způsobem je, ale pokud ano, tak taková, že bych ji zvládl jako tipnout. Měl jsi nějaký chvíle, kdyby jsi řekl, hele, chtěl bych skončit se strojdama, ale bohužel prostě chci to brát, musím to brát, protože mi to něco přináší. Hmm. Hele, to, zase to je otázka. Když jsem dělal kulturistiku, tak prostě bez nich to nešlo. To jako, okay. jo, prostě obzvlášť v přípravě, že jo, na závody to prostě musí sypat, aby se umístil, to jako jinak nejde. Ale teďka třeba v tom MMA, tak jako já fakt začnu sypat jenom tak, že mě se oznámí zápas jo, na to datum. Já si vypočítám prostě kuru, abych před tím zápasem už spíš šel dol, nebo už byl úplně čistý nějakou dobu. Protože zase, jo, jako spousta lidí si myslí, on se nasype a jde do zápasu nasypaný. Hele, jasný, jsou anabolický steroidy do objemu a do diety a tak dál. Hej, ale jako suma sumárum ti to spíš uškodí. Kdyby šel do zápasu ty vole nasypaný, zavodněný, prostě plný svalu, jako co ti to dá. To, že máš silu nepatrně větší, jo, že na bench místo 150 dáš 160, co ti to pomůže do zápasu. Jo, ty v tom zápase naopak spíš potřebuješ tu vodu z těla tak nějak dostat, cítit celý, přichlejš, hbitě, bla, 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 hlavně tu fízu mít. A to jako s těma steroidama, jako samozřejmě nějak to jde, jo, třeba ty steroidy do diety, ale prostě není to moc dobrý. Takže teďka to dělám tak, že si nastavím OK, v tohle datu mám zápas, Tady bude začátek přípravy, tahle fáze přípravy, kde budu mít sparingy, to nejtěžší a tak dále, tak ať tam mám nějaké věci na zalečení, nandrolon, tady tohle, a pak to dovysadím a pohoda. Jo, takže mám to tak, že teďka prostě si to sypání nastavím skrz přípravu, ale zase, kdybych, kdybych si řekl, že, že vůbec nebudu sypat a tu přípravu pojedu tak, tak věřím, že už zvládnu téměř stejně, jen to bude bolavější, horší, mm. ale jako musel bych se víc soustředit na regeneraci, na tyhle věci a tak dále. Myslíš, že steroidy jsou dobrý sluha a špatný pán? Hele, dobrý, takhle, dobrý sluha jsou určitě. A když je umíš ovládat, když je umíš ovládat, tak je to ten nejlepší sluha. A tohle je strašně na individualitě člověka. Pokud, pokud prostě začneš sypat a do toho chodíš o víkendech chlastat a tady tyhle věci, a nebo, nedej bože, seš trošku mentálně nějak posunutý. Nevím, proč mě teďka napadl jeden z kleše, <laughs> jeden nejmenovaná ryba. Tak a ještě do toho třeba budeš sypat, tak hej, tak budeš jako hrozný pičus, jo. Protože ano, ty anabolické steroidy, obzvlášť některé látky, tě jako, jako zvýrazňují třeba tvou agresi... nebo zvýrazňují jako nějak nadzvihávají tu tvou agresi, to tvoje chování mm -hmm. a tak dál. Já naštěstí ten typ člověka, že já spíš nebo něco, jo? Takže, ale Prostě pokud seš vymletej, děláš při sípce kraviny, že chlastáš, bereš jako mm -hmm. ještě drogy a tohle, do toho jsi ještě agresivně a tak dál, tak pak je to vlastně hodně špatný pán, protože tě to může prakticky úplně zničit. No. Kolik látek směl měl maximálně? Uh, to bylo v poslední přípravě, vlastně, co jsem měl, než jsem začal s MMA, tam jsem měl vlastně tři za čtyři, čtyři závody v kulturistice. Nebo kolik. No, jako mistrovství Moravy, pak mistrovství České republiky, tam na obou dvou jsem se umístil na třetím místě. A tam jsem měl nejvíc látek a to myslím bylo... Počkej, jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Že jak kdyby sedm věcí plus ještě jedna, jako klenbutero, co jsem dojížděl, takže jak kdyby osm věcí. Jo. Ale jako pozor, to zase teďka spousta lidí řekne, co to ani není možný, ale jako pozor, já jsem jel ten styl sypky, já jsem tam měl, dám jeden příklad, třeba stanozol a měl jsem tam jenom 30 mg což je úplně to, to ženský. Jo? prostě úplně jako to minimální hranice, jo? že normálně stanozol, obzvlášť chlapy jako já, když mají přes 100 kg, tak berou třeba 6, 8, 10 tablet denně. Jo? já jsem, takže jako já jsem tam měl nastaveny tady tyhle věci, měl jsem jich jako hodně, ale fakt úplně jako malý množství. Jo. A na mě to fungovalo jako hodně dobře, takže jsem to takhle jel jako schválně. No? Ale ano, jako jasný, sedm látek, sedm látek je samozřejmě masakr. No. Ale tam už byl jako i dojezd, jo, to zase jako pozor, já jsem začal, jako se třema látkama, pak jsem tam jednu přidal, chvilku byly čtyři, pak jedna dojížděla, dal jsem pátou, jo, takže jako ono, upřímně to musíš počítat celkově. Jo. Skoro čistý vlastně. No, ne, tak to zas ne, ale jakože něco už tam dojíždělo, něco už tam nebylo, ale jako vždycky to trvá, jo. jsou látky, které v sobě máš ještě třeba dva, tři měsíce, ale jako to, že to nějak účinkuje, tak prostě něco dosypeš, mm -hmm. ale ještě to v sobě máš třeba tři týdny, kdy prostě to ještě funguje, působí, jak kdyby. Takže sedm věcí, no, sedm věcí, přímo anabolik. Ty jo, a jak jsi cítil, když jsi měl v sobě takovouhle porci? No pozor, když jsi možná myslel, že právě jako na člověk, jako ten alfa samec a zabiják, ale to bylo před závodama, kámo, takže já jsem valil pětkrát týdně dvoufázový trénink, jakože kulturistický silový trénink, potom kardio. Mm -hmm. A měl jsem Takový upravený sacharidový vlny, měl jsem tam i nuly, prostě a tohle, já jsem žádal kilo, kilo a čtvrt masa denně. Mm. Jo, zeleninu, prostě salát, salátová okurka, trošku řetkviček a tak dál, takže já jsem se cítil úplně v piči, jako úplně prostě. Jo, protože to bylo na, na ty závody, jo, mm. a proto furt říkám i doteď a stojím se za tím, že kulturistika je těžší než MMA. Kulturistika je nejtěžší sport na světě, protože musíš dělat 24-7 prostě. Mm. Jo? MMA je nejtvrdší, nejbolavější. Prostě. Tréninky MMA jsou jasný, že jsou těžší než tréninky v kulturistice. Samotný zápas, ty vole, na psychiku, na všechno v MMA, to je to nejtěžší, jasný. Ale furt v tom MMA máš, že dáš třeba těžký trénink a zadíš si do mekáče, dáš si sladký pití nebo něco takového. Na druhou ale... stranu, ty jsi nejtěžší váhovka, rozumíš? Takže ty to řešit nemusíš, ale lidi, co řeší váhové kategorie, tak musí řešit přesně tu dietu. No ale pozor, pozor, pozor. Uh, to je pravda, Tenhle argument jako je pádnej, ale tam je ten zásadní rozdíl, že pokud nedávně seš Karlo Svemola, který to jede úplně brutálně a radikálně, tak ty si tu svou dietu do té své váhovky nastavíš třeba na jak dlouho? Poslední měsíc, poslední tři týdny? No, Dejme to no. Kámo, no. v té kulturistice musíš aspoň ty tři měsíce. Tři měsíce. A jistě sám víš, jsi s tím prošel, že když ty jsi si to třeba nastavil na měsíc, tak první týden zvládl celkem v pohodě, dalo se to, pak to bylo horší, pak už byl fakt unavený. to zkus dát krát tři. Víš, to je ten obrovský rozdíl. Prostě tam v té kulturistice je to taky. Prostě ta dieta je horší, horší a pak už se cítíš úplně v prdeli, ale musíš je dál. A ti nejlepší, co to vydržej, tak ti pak jsou nejvysekanější a tak dále, jsou na bednách a jsou jako nejlepší. A je to fakt velký rozdíl, jo, prostě v tomhle. Tak i to úroveň, víš, že teďka, kdyby jsi dělal třeba MMA úplně jako v UFC, UFC zápasníci ti to podle mě musí držet jako non stop Když se podíváš třeba na Michaela Chandlera nebo i, i ty nejlepší zápasníky světa, tak si myslím, že oni musí držet celou dobu. Jo, že ty skulptury sice byly podle mě možná na vyšší úrovni, než. Já, než, než hele, já ti rozumím, jak to myslíš, ale zase tady jako podotnu tu jednu věc, že. Ty srovnáváš ty absolutně jako nejlepší, nebo jako srovnáváš, dál se teďka příklad jako absolutně ty nejlepší. Já většinou říkám, že to už jako nejsou lidi, tak jak v kulturistice, ti nejlepší, to hmm. prostě nejsou lidi, jo. jako těma se nemůžeš ani jako nějak, můžeš se na ně podívat, říct super, ale nějak hmm. se něma řídit, nějak se něma motivovat, protože to jsou absolutní výjimky, absolutní. Hmm. Jo? A v tom MMA si myslím, že je to takový jako podobný. Ti nejlepší z nejlepších, ta úplná špička, tak jako ano, to jsou ti vyvolení lidí, to jsou fakt ti vyvolení, kteří jasný, takhle třeba jedou furt pořád a tohle, ale, jako těch, ale těch je pár prostě. Jo? Tady u těch borců, co jsi vyjmenoval, tak se s tebou kámo vsadím, že 90% lidí, kdyby to jelo podle nich, tak jsou za půl roka, za rok zdevastovaní, úplně v prdeli, víš, odrovnaní, chápeš. Jo, a zároveň jsme se bavili taky s nějakýma kulturistama a kulturistkama, oni říkali, že oni udělají váhu, ale potom vlastně musí udělat tu, ten výkon, je, že, že flexíš ty svaly, neříkám, že to je něco lehkého, ale myslím, že teď ti zápasníci, oni udělají tu váhu a druhý den, jako to tělo čeká extrémně náročná věc, jako, jako ten souboj, což ty víš, musíš sám říct, že to je. Něco ultra náročného. Jako ano, ano, ano. A jako v tomhle, v tomhle je MMA, možná kdybychom to jenom nějak oddělili, tak MMA je fakt nejnáročnější třeba v tom úplném závěru, jako jo, ta psychika, mm -hmm. že jo, prostě to, ten samotný zápas, tady tohle všechno, to jako je brutální, samozřejmě, že ano. Ale jak říkám, já si zatím stojím a budu si zatím stát, protože obou, obouma jsem si prošel, nebo teďka procházím tím druhým víc, že prostě to, že tu kulturistiku musíš dělat, musíš dělat 24-7, mm -hmm. tak to je prostě něco, co co i psychicky, ale právě i fyzicky a tohle všechno, co, co je prostě fakt to nejtěžší. Jo? Ano, ty máš teďka že třeba měsíc, měsíc do zápasu jel přísnou dietu, tohle všechno, ale furt tam prostě nějak měl, že večer si zašel prostě s kámošem a dal si třeba jedno sladký nebo třeba oplatek, aspoň nějak trošku. Jel jsi to úplně stoprocentně? Úplně stoprocentně. Takže až váhu musí zubnout třeba 10 kilo za, za, ten měsíc nebo půl měsíce. Tak... Takže to... fakt si tam třeba nedal vůbec nic, neměl jsi nějaký cheat day nebo… Maximálně kolu zero, no. jako, No tak, no zero, tak to jsem měl třeba i no, já, já jo, jo, turistice, jo, jakože jsem si jakž tak dával, nebo energetiáky, já jsem spíš teda měl radši. Fakt nic, fakt nic, no. Jo, tak to sež třeba jako výjimka, jo, protože třeba borci, co to tak třeba, když už viděl, že jakž tak stíhají, nebo že třeba vědí, že hele, odvodním 3 kila, 4 kila, tak už že třeba něco zhovnou, nebo tak. Ale jak říkám, v tomhle si zatím stojím. Hele, třeba nemám pravdu, jako jo, ale no, já si zatím je to určitě tvůj pohled, že jo? V tvůj postoj, kdy jsi s tím prošel, tak. To, jo, jo, že ta kulturistika je právě díky tomu jako i nejtěžší. Říká to i Filip Grznár, že jo, který má ty zkušenosti v tom MMA ještě víc než já a ten třeba váhovky chodí, mm -hmm. jo. A taky to říká, že prostě ta kulturistika je nejtěžší sport na světě. Kvůli těm aspektům, který jsem výjmenoval. jo, prostě, ale. Jak říkám, třeba to tak jako někdo nemá. Na druhou stranu, já když jsem to řekl poprvé, já jsem to myslím řekl do nějakého článku, a nevím, jestli na Fight.cz nebo Top Fight, nebo MMA Short, jste jedno, tak jako mě tam i napsali po to nějací profici fight 3, jakože, a piču a tohle hovno víš a tak dále, ale právě jako asi to doufnu říct, že právě já vím, protože jasný, sice jako MMA si procházím jako amatérsky a tu váhovku tam třeba nedělám, ale jako já jsem si právě prošel tou kulturistikou aspoň teda s částí MMA, mm -hmm. jo, a aspoň nějaké části tím MMA. A proto, proto mám takový názor. A říkám, i Grznár takový názor má. Teďka, teďka vlastně z toho úhlu no pohledu strašně vyznělo, že strojdy jsou něco skvělého, božského a tak. Ale kdybyste teďka měl říct fakt nějaký třeba nejhorší zážitek, anebo říct něco, co, co by trošku odradilo ty lidi. protože… Ne, hele, určitě, určitě. Uh, jako... Vlastně jo, dělal tady reklamu, dokonce na a máš, všechny látky. A máš, a máš pravdu, no, jako. uh, Ne, abychom jsme to uvedli na pravou míru, tak. Anabolické steroidy byly strašně dlouhou dobu jako úplný tabu, úplný, pak se o tom začalo jako hodně mluvit i ve světě, tady v Česku, asi nejvíc, že o tomu napomohl Filip Grznár, jako kde taky o tom začal mluvit úplně otevřeně. Já si myslím, že je dobře, že už anabolické steroidy v dnešní době jako nejsou takové tabu. Hmm. To si myslím, že jako je dobře, ale určitě pro hobika nebo pro člověka, který to nedělá za nějakým určitým cílem, jako aby začal sypat, je hrozná hloupost. Opravdu hrozná hloupost. Jo. Ty negativní aspekty užívání anabolických steroidů, tak prostě hele, stár než potom rychleji. Prostě ano. Prostě hele, vlastně to, co se říká, je to takový jako takový, na jednu stranu je to hloupí, ale jako z části je to pravda, že prostě anabolické steroidy ti berou roky života. Jo? Je to jasný, to je prostě hloupost a nejde to dokázat a tak dále, ale prostě jako je to pravda. To rychlej rychleji stárnou orgány, tohle všechno a tak dál. Já nepochopím lidi, kteří začnou brát anabolika prostě jenom jako, že to má jako hobby, že si jdou občas do fitka, chcou vypadat líp, hmm. chcou na zábavě, vole, působit líp nebo tak. Jo, ale víš co, už jsem je mi přes 30 let, na internetu působím už dlouho a tak nějak jsem sám v sobě jako už nastavil v mnoha věcech takovou tu takovou mou myšlenku, že ať si jako každý dělá, co chce a prostě to nemá cenu absolutně přesvědčovat. Já kdybych tady teďka jako říkal, jak steroidy jsou špatný a tohle, hele, já sám jsem to slyšel, než jsem začal si pát stejně, prostě jo, jsem byl rozhodnutý a šel jsem do toho. Jo, takže asi tak, anabolický steroidy jako prostě jsou špatně, je to sračka. Ale pokud chceš dělat nějaký sport v vrcholově nebo fakt nějak Prostěhle prostě hele, musíš. A hlavně anabolické steroidy jsou prostě všude, jo? jako prostě v každém sportu. Hmm. Je to prakticky normální, bohužel, bohužel je to prakticky normální, ale jak už, už, se budu opakovat, kdo by to chtěl jako jen tak zkusit a tak dále, tak je to blbost. A hlavně si uvědomte, jako co třetí den nebo dvakrát týdně prostě velký injekce do řítě tohle, prostě jo, to, Není to úplně sranda. A spousta lidí je úplně ty největší idioti. Já se i někci bojím, tak budu brát jenom tablety. No to je vůbec to nejhorší. Právě, že i někce jsou ve výsledku to nejčistší. Cokoliv, co berete jako tablety, tak vám jde přes Pajšel, Játra, Ledviny a tak dál. Takže jako pokud bys už chtěl nějak dbát, aspoň v úzovkách, na to svoje zdraví, i když si peš, no tak ideálně jenom injekčně. Že jo? Cokoliv, cokoliv, co jsou orály, tak je horší. Jsi otrokem steroidů? Nejsem, nejsem. Troufnu si říct, že ne. Mně uh, se zdá, že se tomu říká body dysmorfia. Takový to, že se furt vidíš jakoby hůř než, než jsi. Ano. A že jednou, jak začneš cvičit, tak se budeš cítit pořád vlastně nedokonale. Myslím, že to je pravda? Hele, no, máš to tak? Já, hele, já sám, jsem, já sám jsem to tak měl. Já sám jsem to tak měl, že furt jsem byl sám se sebou nespokojený. A pak jsem se koukl že jo, na Instagram a ten vypadá líp, ten vypadá líp a tohle. A koukal jsem na sebe a tohle musím zlepšit a tak dál ale zase dostal jsem se zase do fáze, kdy prostě jsem si uvědomil, že nebudu mistr Olympie, že nebudu nejlepší z nejlepších jo, a že v té kulturistice můžu být nějaký jako slušný, jo, prostě nějaký slušný průměr. Mhm. Uvědomil jsem si to a, a vlastně mi to takhle stačilo si to v té hlavě odůvodnit, nějak psychicky, a už jsem s tím byl v pohodě, ale je fakt, že nějakou dobu jsem to tak měl. Jako jo. A z jakého důvodu vlastně si to nedostal úplně na ten nejvyšší level v té kulturistice? Jde o genetiku nebo z jakého důvodu si myslí, že tam… No, ale určitě, Hele, genetika, v... ale kulturistika je teda nejtěžší sport na světě, ale mimo jiné je i nejvíc nevděčný. Prostě pokud chceš být nejlepší v kulturistice nebo zkusit si to, být nejlepší v kulturistice, tak prostě musíš sypat jak prase, úplně neuvěřitelně. A prostě já znám nějaký příklady některých kulturistů, kulturistů, těch dobrých. A prostě, hele, já jsem tady, myslím, stanozomat hodil. jo. Mm. Já jsem bral třeba tři tablety. Jako jasný, pak to nejvíc jsem bral, myslím, osm tablet, nejvíc. I kámo, a to vím, že je to pravda, prostě borci žrali 30 i víc tablet denně. Prostě měli tu krabičku 100 tablet, měli jako yeah. na tři dny. Prostě jo, a úplně takový extrémy, úplně jako nesmysly a tady tohle. A ta kulturistika, jak to myslím, že je nejvíc nevděčná, chceš být dobrý a nejlepší, tak musíš zkusit tvoje tělo díky anabolikům prostě dostat do maxima. Sypat jak hovaro úplně nesmyslí. Buď je to zrujnuje a skončíš v nemocnici a jako prostě zničíš to zdraví kompletně, anebo jsi jeden z mála, který je schopný to vydržet, který jeho tělo prostě je má tu genetiku, je tak dobře nastavený, že prostě zvládne tady ty extrémní sypky a pak můžeš třeba zkusit být mezi těma nejlepšíma. Opět, ale pozor, je tady pár výjimek, co jsou talenti, co sypou normálně, v vozovkách normálně a vypadají strašně dobře a tak dále. A to už jsou zase jako ty výjimky, ty, ty, talenti, ale spousta kulturistiku, kulturistiku, spousta kulturistů vypadá tak, jak vypadá, protože sypou víc než ostatní. To je všechno. A je to hrozně, a je to hrozně ale možná s tímhle, možná s tímhle jsem se jako nejvíc, nejvíc jako nějak psychicky asi srovna, jako srovnával, jo? že mě to hrozně vadilo. Hmm. Já, jo, byl jsem na nějakých závodech a tam jsem byl druhý na nějaké pohárovce v Čelakovicích. No to je jedno, jsem byl druhý. A ten, co byl první, tak vypadal líp než já, jako vyhrál zaslouženě, ale ne o moc. A já úplně jsem si říkal, hej, kdybych tam víc nasypal, prostě, jo? ještě víc, abych ho porazil. A jo, a takhle mi to nějakou dobu v mém životě jako v té hlavě šrotovalo, až jsem si prostě řekl, jo, tak nebudu nejlepší z nejlepších a, a tak dále. Takže určitě nějaká genetika, nějaká genetika výbava. Musí, líbavá, jasný, musí, musí tam být. genetic freak a zároveň fakt, že ti nejlepší fakt jako nejvíc sypou, jo? Ano, ano. Hmm. Jako říkám, jsou tam ty výjimky, jsou hmm. tam ty výjimky, ale he, další věc, jo, jeden dobrý příklad, vlastně dobrý příklad. Uh, ti nejlepší kulturisti berou růstový, růstový hormony. Jo? A ti jako berou fakt jako ne jako celoročně, dlouhé etapy prostě, dlouhé mm -hmm. etapy, kámo, na měsíc, aby oni to měli ty jednotky správně a tak dál, to se dává buď před spaní, nebo ráno večer a tak dál, to tě na měsíc vyjde na 30 až 60 tisíc, jo? A, asi spíš a i víc, a i víc. Mm -hmm. no, oni to žerou, rozumíš, tři čtvrtě roka, jo? takže oni dají půl miliona, bo já nevím kolik, prostě jenom za růstový hormony. K tomu další látky ještě. No, no, a k tomu anabolický steroidy, hmm. jasný, pak inzulín tam lupaj, ten je zrovna zadarmo prakticky, hmm. inzulin jako je nejlevnější, jo. Ale jako jasný, to máš prostě, Růstový hormon, inzulín, do toho sypka, vole, jo, prostě všechno tady tohle, samozřejmě, že jo. Já jsem si jako třeba taky zkusil inzulín, jo, jako taky na rovinu a je super, ty vole, mimochodem, prostě. <laughs> ty si to reklamoval, prostě, jako nic na byste to brali, jo, prostě, ej, ale prostě po inzulínu, takhle, víš, co je na něm nejlepší, <laughs> no, že je. ty ho dáváš po tréninku a vlastně jak ti, že jo. Na cukr tak, tak můžeš cukrovat, kávo. víš co? Tak, a já miluji sladký. <laughs> <Jo, jo. laughs> Takže já jsem jako, když jsem to zkoušel, to jsem, ale, zase, hej, ale zase já jsem zodpovědný člověk, to nebylo. Což ani mi inzulin tohle. Kámo, já jsem to konzultoval s tolika lidma prostě, jo. Četl jsem si o tom tolik věcí a tak dál. Prostě já jsem fakt ten typ člověka, že jo, prostě udělal jsem spoustu kraviny jo, a tohle. Zase neberu drogy, nechlastám a tak dál, nekouřím. Ale tohle jsem si zkusil ten inzulín a on byl fakt jako, hele, fakt, fakt byl výborný prostě, že po tom, po tom, tréninku já jsem přišel doma, sežral jsem, sežeral jsem prostě sladkosti tohle, sladký pití a nepřibíral jsem. Jako jasný, po inzulínu vždycky jako přibereš, mm -hmm. jako jde i ten tuk, jo. Ale že jsem se mohl takhle jako i sladkýho nažrát. A si jako no. ten inzulín, abys mohl potom čítovat. Nebo z důvodu, Ne, takusila. ne, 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 to ne. bylo jako čistě, že jsem si skládal, že jsem si prostě skládal v té době ještě jako plánoval, hmm. jo, mezi anabolickými steroidama jako něco, a jo, tam mě a tohle, takže jsem to tak, kdyby takhle zkoušel, jo, ale prostě jo, prostě upřímně, jako bylo to dobrý. Ale zase, já jsem to dělal jako za, za nějakým účelem, ne, že jo, tak si to vyzkouším, jo, nebo to ne, hmm. zase za účelem, chci zmohutnět, chci přibrat, chci jít na závody o 3-5 o kilo víc, abych měl, takže jako musím něco, jo, takže jo. jako takhle. Hmm. Když to vezmeme takhle, tak ty steroidy jsou drahá záležitost. Ty jsi v tu dobu, když jsi vlastně ukončil práci, jak jsi říkal, že jsi dělal v Taruškárně, potom si dělal, kde to bylo ve Be Sportivsimu. Ve A potom pak Fitko, pak fitko teda. A Bylo to těžké období pro tebe. Ty jsi asi potřeboval schránit peníze určitě na, na steroidy a zároveň, hmm. jak jsi na tom byl vlastně finančně tehdy? Hele, když, když jsem pracoval ve tvaruškárnách, tak to jsem ještě, myslím, rok žil u rodičů, takže jim jsem dával pár šušňů na nájem. A kolik jsi vydělával tehdy, pamatuješ si to? Ve tvaruškárnách byly slušné peníze, ale zase jsem tam byl jako šestkrát týdně, furt, hmm. jo, tam, jo, tohle. Dělal jsem jako hodně i noční a tak dál, ale jako v té době jsem tam měl, myslím, průměrně kolem až 30 25 až 27 jsem tam průměrně Čistý. býval. Čistýho. Mm -hmm. čistýho. A to po, jsem starý, to, je, to se bavíme 10-12 let zpátky, jo. čili ten poměr na dnešek by to bylo třeba 40. 40-45 si myslím. Jo? No, jo, jako, že, to jsem měl fakt jako slušný peníze. Jo? A vlávně... Big Mac, Big Mac, Big Mac uh, Chicken Burger stál tak 20, 25 korun, dneska stojí 47, myslím. Takže ty vole, no, no, no to je jedno. Jo. Takže tam jsem jako měl poměrně slušný peníze, i tak jsem utrácela to a tam, tam poprvé vlastně jsem měl konto korent, a ten jsem vole to, ty, ty potřeboval. Pak jsem to musel doplácet, tam jsou úplně úroky. Ale zase jako plác, jo, mě přes prsty, naučil mě jsem se. A nebyla či... to velká část ne? Ne, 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 jako blbost. No a takže tam to bylo v pohodě. Potom, když jsem šel do Sportisima, tak tam naopak ty peníze stály za hovno tam to bylo, hele, nepamat, nepamatuju si, ale myslím, že lehce pod 20, nechci kecat, jo, myslím, že nevím, proč mi vyskočilo 18 700, nevím proč, Nechci kecat, ale tak nějak, bylo to lehce pod 20 tisíc. v té době už jsem žil, žil sám, měl jsem jako spolubydlici, takže nájem jsme třeba platili na půl a tam to bylo jako takový, že to bylo na hraně, to bylo období, kdy prostě mě to vycházelo, ale bylo to na hraně, <tětosí> Potom, jak jsem přešel, vlastně jak jsem odešel a byl jsem spolumajitel Fitka, tak tam to vlastně hodně bylo o tom, jak jsem si máknul. Protože mm -hmm. jsem tam už začínal mít klienty, už jsem začal mít na sociálních sítích sledovanost. Takže pak to hodně bylo o tom, že když jsem chtěl, tak jsem si prostě máknul a ty peníze jsem měl. Ale jako nebylo to úplně, že bych mohl rozhazovat. No. To můžu až od doby, co jsem v kleši. <laughs> <laughs> ale teda v tom sportu jsem <laughs> ambiciozní člověk, sám si to říkal jaký to pro tebe bylo vlastně, jakoby, pracovat ve sportisimu, mít život na hraně a zároveň jakoby chtít něco dokázat? Ale úplně život na hraně to nebyl, jo. To zase to zas jako jsou lidi, co tak žijou, já jsem to tak neměl. Spíš jsem si to jen musel jako víc hlídat. Jo, že třeba bylo, bylo období, že třeba ty vole týden do platý, Jo, tak jo, místo lososa si koupím kůřeci. Jo, jako, mm -hmm. Takže nebylo to úplně život na hraně, to zase jako ne. Ale měl jsem prostě hlouběž do kapsy. A hele, v té době, víš co, člověk to, člověk to jako tak nějak nevnímá. Jo? Vlastně, že jsem chtěl, prostě, abych mohl být jenom doma, nic nedělat a jenom si cvičit a to, ale v té době, když to tak člověk má nastavený, tak prostě, tak prostě tak jede. Hele, já mám hlavu nastavenou tak, že já si zanadávám na problémy, já si zanadávám na kraviny, ale stejně s tím musíš něco udělat, jo. Tak jak teďka, že jo, spousta lidí, odbočím trošku, protestuje v Praze a tohle a hrozná vláda, inflace, ty vole, všechno se zdražuje, elektrika se zdražuje, kraviny, tohle, tamto. Hele, já jsem si taky zanadával, kámo, mě z 18 stovek minulého roku za elektriku, co mám na bítě, to zvedli na 6100. Hmm. Z 18 stovek na 6100. Já jsem nadával, pičoval, ale jako, co s tím uděláš? Měl jsem jít do Prahy, vole, jako protestovat a to. Tak jsem si prostě víc smáknul, hodil jsem si o jednoho, o dva klienty víc a prostě jel jsem dále, je to na hovno, všechno se zdražilo. Já já fakt žeru jak prase, jo? takže já najednou zprůměrně... Kolik já ujím za měsíc jídlo? Za 20 tisíc? Tak prostě, jo, tak když projím 20 tisíc, tak prostě vydělám si na to, jo? zamakám mm -hmm. víc, tohle udělám něco. Takže takhle já mám nastavený všechno. Takže zase bych se vrátil, odpověděl ti. Takže v té době, že jsem měl život, že jsem chodil do práce, pak cvičila tohle, jsem to nevnímal. Prostě jsem tak jel. Teď už bych to nezvládl, ale jako, už jsem teďka tak línej. A já ještě, ještě, se vrátím k jedné věci. Protože si ty steroidy hodně glorifikují a teďka ty se glorifikoval extrémně. Řekni negativní vlivy, který to měl na tebe. <laughs> něco negativního prostě vytáhní z Jo, jo, hele, určitě. Když jsem začal sipát, tak jsem to ještě až tak moc dobře s tou psychikou nezvládal, a určitě jsem měl nějaký vykyvy, ty jsem se ale naučil jako dobře ovládat. Další věc, ale určitě, když už sipeš, tak prostě, to už jsem tady vlastně nadhodil, tak prostě máš to lepší, ale potom i to horší období, a to zase taky není jo, úplně takhle. I někce, když jsem si je pichal sám, kámo, kolikrát jsem si napichal sedací sval, pak jsem nemohl sedět, jednou jsem si to pichal blbě, zatlačil jsem a normálně vylítla stříkačka a tak prostě krev až na zeď, vole. Jo, takže taky to není jako úplně… Jak si u cítiš, když se cítíš, když si tam střílíš? Cítíš se jako špatně? Pichane, jako pichanec, no tak takhle. Ne, když tam dáváč... ne, já myslím, jak si ty u toho cítíš, že se cítíš jako, jako feťák, nebo jestli se cítíš úplně normálně… Běžná věc, dám si větší Ne, prakticky, jo, jako jo, upřímně jako běžná věc. Jasný, je to zakázané, jsou to drogy, tohle, nebo jako takhle, nejsou to drogy jako drogy, víš co, pokud jsou tak Taci, co že jo, si dají kokéš a tady tyhle věci, tak ti to dávají, protože jenom se chcou cítit líp a tak dál. No ale pozor, já jsem to vždycky jako dělal účelově, nejenom kvůli tomu. To byl plusový aspekt, mm -hmm. obrovský, neříkám, že ne, ale vždycky jsem to dělal účelově i teďka. Já teďka prostě si úplně minimálně úplně to, a tam mám třeba hlavně nandrolon, to je léčivo, mimochodem. Nandrolon je alabolický steroid a to je fakt čistě prakticky jenom léčivo. To nemá skoro žádný jiný aspekt, jako že by jsi zesil, zmogutnil a tak dál. to je fakt jenom léčivo. Bo ty vedlejší aspekty tam jsou. Ty lidi nevímavé. podle mě sežerou za tenhle výrok. <laughs> jako za ten androlon? Jo, <laughs> no, že to je léčivo. Že to je, jako léčivo to určitě je, že Když máš něco s kolenem nebo tak, tak doktoři ti dají nějakou mikro ale hele, hele, já si myslím, že nesežerou, protože nebo ti, co mě chcou sežerat, tak si najďte, nebo takhle, do Google si napište androlon a něco si o tom přečtěte. Jo, protože hej, u spoustu třeba právě u mladých kluků, Nandron já nechci, to je na hovno, to ti nic nedá a tak dál. Právě ne, už na to koukám tak, že nandrol mi dá nejvíc, protože mě furt bolijou lokty, ramena a tak dál, mm -hmm. že já se zalečit. Samozřejmě mladí smradí chcou být co největší, takže hned tam dávají ty nejostřejší věci, nejbrutálnější látky, úplně vraždy. Posílal jsem někdy třeba tren? Jasný, že jo, jasný, že ano. To je prej tak hustá látka, acetát. že se, ne, že se těžce navírá. To no, není pravda. Ne? ne? I acetát, i enatát. Ale u něho právě, když si ho aplikuješ, tak pak, myslím, že u, ac u acetátu, myslím, tak kašleš. To má tak, to vlastně má hneďka ten. Tam je nějaká látka v tom trebolonu, že vlastně ty, když si ho aplikuješ, tak ti tak vyskočí a normálně máš kašel. Ne? A já kolikrát jsem se jako fakt tak za zakašlal, že normálně jako se nemohl popadnout dech. Ne? Takže prostě jo, hele, a to, já vím, co, co To mně Jo, ale jo? určitě ano, ale já vím, co po mně chceš. Já to řeknu teda takhle do kamery. Anabolické <laughs> steroidy, přátelé, anabolické steroidy jsou špatně. Prostě je to špatně. Bohužel to ale patří do každého sportu, obzvlášť na vyšší úrovni, prostě nebo na nějaké úrovni. Ale jako kdo, já už se opakuju, ale kdo to chce dělat jen tak, aby si to zkusil, prostě nestojí to za to. Těch špatných vlivů je tam mnohonásobně víc než těch dobrých. Jo? A jako proč, proč budeš riskovat, proč si budeš ničit zdraví a tak dál. Důležitá věc na závěr tady k tomuto tématu. Já jsem měl to štěstí, že já chodím jako na testy, kontrolu se hmm. a tak dál a já to zvládám dobře. Jo? Ale třeba jeden můj nejmenovaný kamarád zkusil si první sypku, úplně lehkou, hned ginekomastie, vole, jo? prostě kdo neví, co to je, tak si to vygooglete, no až, až to měl tak, že musel jít na operaci vole, s ginem. Hmm. Jo. Po první sypce. Jo, po první mm -hmm. sypce, že byl fakt tak náchylný, tak brutálně náchylný. Že a on už měl ty prsa předtím takový. Jako... On jako cvičil dlouho a takhle, tohle všechno, a pak si prostě zkusil sipku a kámo téměř hned gino. To byl jako zase, to byl zase pravý opak, zase abych byl taky upřímný. To byl zase právě opak, že, extrém, že na to byl extrémně no, náchylný, extrémně, jo. Ale jako třeba ta ginekomastie, to u kulturistiků je často vypadávání vlasů, prostě jo? a tady tyhle, naopak se šlupatej na celém těle, že jo, jak medvěd, ale vypadávají ti vlasy, tohle. Prostě fakt to za to nestojí, fakt to za to nestojí. OK, děkuju. Tohle jsem potřeboval slyšet. <laughs> Dostáváme se k začátku s YouTube. Uh, proč jsi vlastně začal, z jakého důvodu jsi začal točit? v té době jsem byl malý kluk a chtěl jsem být prostě světoznámej, asi v té době herní streamer. jo? A vydělávat miliony tím, že budu hrát hry. Víš jako co, to Ale bylo první. To období Sportisima nebo už Fitko? Ne, to ještě bylo před Fitkem. To bylo asi Sportisimo, no, teda. Ok, Takže ty jsi vlastně jako ve sporty si mu a ve volném čase si ještě cvičil. To jo, jo, ale pozor, ty streamy, ono spousta lidí si myslí, že jak teďka streamuju jako streamer, já jsem streamoval jako třeba pětkrát týdně, nebo možná i každý den a třeba jako hodinu večer, víš, jako jenom hodinu, mm -hmm. což neměl šanci ty. Abys byl úspěšný streamer, tak tam musíš být kudva od rána do večera, prostě mít tu komunitu, která se navaluje tím, že tam seš furt, což mm. já jsem jako nedělal nikdy. A když jsem měl to největší období, kdy jsem streamoval fakt každý den, tak jsem průměrně streamoval třeba hodinu, hodinu a půl, dvě hodiny. Jani, ty máš čurání, ani. Běž, se vyčurat, <laughs> <laughs> Teďka podlízá kameru. Mně <laughs> uh, Mě to úplně rozhodilo. <laughs> v uh, Kolik jsi měl sledujících tehdy, nebo kolik lidí koukalo na ty streamy? Hele moc ne, mě to vybouchlo, až jako začaly nějaké kauzy a kraviny kolem Bejra, potom Struha nebo naopak. Mm -hmm. Ale v té době, já, jestli jsem měl nějakých 15-20 jako sledujících. Na druhou stranu, mě se tam přichytla, a to v té době, teď už je to zase něco jiného, jo, jako. ale v té době prostě my jsme tam byli jako fajn komunita, že jsme kecali, bavili se o filmech, o hrách a tak dále. Jako fakt, že strašně fajn komunita, že já jsem jako hrál, že jsem si pokecal s těma lidma, takže jako mě to fakt jako i bavilo. Prostě já jsem mm -hmm. to fakt dělal ten prvotní jako bylo, že jo, prostě zkusím, abych jo, byl hvězda, bla, bla, bla. Ale jako hodně rychle se mi to fakt tak zalíbilo, že jsem to dělal jako koníček, jako zálibu. Hmm. Takže vždycky si chtěl být jako vyznámý. Jo, jo, určitě ano, to bych jako lhal, kdybych řekl, že ne. Co bylo... dělo to tak, že hele, chtěl jsem být prostě jako megastar, upřímně, jo. Hmm. Až tak já nevím, v těch 6, 7, 20 se to jako ve mně zlomilo, že že vlastně už jsem to prakticky nechtěl ale zase já jsem uměl, troufnu si říct, že vždycky jsem uměl využít situace, že prostě něco mi to přineslo, měl jsem nějakou komunitu lidí, na tu jsem pak nabalil fitness, mm. to mě pak živilo, vlastně internet a fitness, jo, přišlo, nevím si jo, teďka přišlo, k tomu si asi dostaneme, ale přišlo Kleško, já jsem hned věděl prostě, že to vybouchne, nás to hned věděl. Mm. Takže hned, když mě oslovili, jsem neváhal, věděl jsem, jak mám postupovat, věděl jsem, jak, má, jak mám reagovat. A proto jsem tam teďka hlavní hvězda, že? jo? nebo prostě proto teď patří mezi, prostě mezi ty, přední, hej, protože já jsem to věděl, tušil. A jasný, to byla prostě vás nadzázka, jo, jako někteří blbouní. Ale... Já jsem věděl, jak ten kleš vybouchne, jak to, bude, jak to bude postupovat. A já jsem věděl, hnedka jsem věděl, jak se mám chovat, jak mám postupovat, že to není jen o tom samotném zápase, že je to o tom treštolku, o tom mluvení, který já umím. Hmm. A ale jak si, jak jsem toho využil. Můj první zápas s roubičkem my jsme neměli ani Before the Clash. Já jsem říkal, prostě to je to je nahovno, Jo. A s jardou kotlárem, tiskovka super, ale až po before the clashy to všechno vybouchlo a já jsem prostě šel z nějakého jakože z klučina, co doplní kartu, jsem šel prostě do popředí mezi ty hlavní. Mm -hmm. jo, po, po Before the Clash s Jardou Kotlánem. Mm -hmm. Ale mě to pak už řekli kluci z Clash jako na rovinu. Jo? Prostě Karlo to by prostě, jo, ty prostě to budeš, ty to budeš mít stavěný na tom, na tom, mluvení a na tom, podle toho budeš mít i ty soupeře. Mm -hmm. Ale já s, s tím jsem jako vysvětku asi v pohodě, protože a baví mě to a sport jako takovej. Je, ale je smutný, že <laughs> to, je smutný, že jako nejtěžší zatím, co jsem prakticky, první zápas s Roubičkem byl super, ale ty ostatní zápasy, tak to nejtěžší, co tam bylo, tak byla ta příprava, ty sparingy. S hmm. Sparingy s Peťou Bartoňkem, ten je vždycky domláti a koně, tak to je jako to nejtěžší. Jo, že třeba teďka, když jsem byl s Diegem, tak ten samotný zápas jako to byla, to bylo nic prostě, jo, 30 vteřin. Jako já jsem rád, že se mu zlomil ty dvě žebra, sedm stehů a tak, ale jako on, se mě ani net, on se mě ani netrefil, ani nedotkl. Jo. Jarda Kotlár sice byl nebezpečný, ale, <laughs> ale, ale, ani nebyl dymič, on mi nedal ani dymič prostě. OK, Dobře, první výbuch ze pstruhem, když si tak vezmeš, tak jsi si s ním sázel o nějaký 30 tisíc na ten sprint. Já jsem vsadil 30, on vsadil 5, no, jako, a já jsem viděl, že ho samozřejmě dám. No. A když si to vezmeš zpátky, byl to ten jako největší výbuch na internetu? Uh... Asi jo, protože tam jsem byl i v trendech. Jako já si nejsem jistý, jestli mi to dal nejvíc sledujících, nebo tak to si spíš, já si myslím, že ten Bayer, protože ten trval časový období delší. Asi jste měli co s Bayerem? S Bayerem on přece přijel ke mně do Fitka, tam jsem mlátil s tím Michalem Indrou, s tím Čertem a takový Aha. pičově, na to bylo více videí a tak dál. Takže tam si myslím, že spíš ten Bayer jako mi dal celkově víc, ale ten struk to byl takový jednorázový jako výbuch. No, my jsme měli nějaký hroty mezi sebou kraviny, ale jako pak ten sprint a tak, jako to byl takový jednorázový výbuch, mhm. který ale pak zase jako poměrně rychle jako odezněl. Jo. Ale určitě tyto dva, jak Bayer, tak Pstruh, mi jako nějaký podvědomí lidi na sociálních sítích dalo nejvíc, jako bez debat. Bylo to to podvědomí lidí, který si chtěl? Hele, lidi kolem Bejra si myslím, že jsou zdrtivé části jako v pohodě, hmm. že třeba mají rádi bizára, tak, ale jsou jako v pohodě lidi, co byli v té době kolem pstruha, tak samozřejmě to je ten případ jako vrána k vráně. Jo? Pstruh byl a očividně i teďka, když se vrátil, já jsem to jeho video ještě neviděl, ale první co tak, že hned do mě pičoval a tady tyhle kraviny. Ale prostě pstruh byl a teda i do teďka je jako zlej člověk. Jo? On je takový hmm. ten typ člověka, že je jako škodolibej, má rád hmm. cizí neštěstí a tady tyhle kraviny. A samozřejmě velký procent jeho sledujících jsou taky takový lidi. Ale jako zase, hele, je, to, je to prostě internet a už jsem se asi naučil. Hele, já díky ním, díky jako třeba těm hejtrům a těmhle kravinám, jsem i teďka tam, kde jsem, prostě já jsem se v, to, v tom období mě to štvalo, řešil jsem spoustu píčovin a tak dál, ale jako mě to tak mentálně posunulo, že mě teďka úplně všechno jedno. Jo. Já jediný, co jsem ne nezvládal, co mě sralo, byl Diego kvůli jako rodině, ale jinak to, jak píčoval do mě a jo, a jak píčou do mě a čáve, jak mi píšou, že mě poboda, a tady tohle, mě to je úplně bůst, víš co, úplně, hej, jsem na to vůbec jako nepohne, vůbec, jo. Hmm. A to díky tomu, co jsem si zažil v minulosti vlastně s těma hejtrama, ze a tak dále. No. Takže já jsem za to jako ve výsledku rád. On se pak vlastně šel omluvit, že o tvojí přítelkyni. Jak jste to, to tehdy musel, vnímali? Musel, no. Jak jste to vnímali? Byli jste jako v té době, brali jste si to hodně osobně. A mrzelo ti, že jste do toho zatáhli svoji přítelkyni, tehdejší. No to, hele, to mě sralo nejvíc a hlavně tam byl jeden velký mm. aspekt, který právě ten pičusek i teďka nechápe, že moje přítelkyně tehdejší se v té době rozváděla a prostě oni tam řešili jako uh, se svým bývalým manželem nějaký spor o tří děti. A ten prostě, jo, abstruch, jako že štětka, tady tyhle píčoviny a takhle. Prostě on i jako reálně mohl fakt zavařit, že prostě, kdyby se to řešilo dál, takže prostě by jí ty děcka sebrali, že? Prostě jako, hej, to fakt nebyla prdel. Samozřejmě dementi to nepochopí, jo, ale jako tam to fakt nebyla sranda. A to, že pstruh, jak říkám, jestli přímo on jako taky nějak do toho zatáhl přítelkyně, ale pak to jako hodně dělají právě ti lidi kolem něho, ti hejtři kolem něho a tak dál, ale to už jako ty sám asi až tak, no i když neovlivníš, jako možná jako ovlivníš do jisté míry, ale, ale internet, lidi jsou zlí, píšou tam hrozný zvěrstva, k tomu to prostě patří. Kdo to nezvládá, ať na tom internetu nebo na těch sociálních sítích není. Jaký je doopravdy? Že i v reálu je to jako hrozný šulin, ale samozřejmě více předvádí před kamerama, ale jako já ho mám rád, je to prostě můj kámoš a musíš k němu přistupovat, že je to prostě v dobrým, slova smyslu, To teď řeknu, prostě jako přerostlý dítě, je to hmm. showman a jako jo, často to přehání, často jako je to za tou hranou, ale takový on prostě jako já ho mám rád, prostě je to můj kámoš a... Spousta věcí, co dělal, spíš už než dělá, spousta věcí, co dělal, jsem neuznával, jsem mu to řekl. Mm ale jako zase jsem to pocho... asi se to dá pochopit, když s těma má dělal fakt ty největší kraviny, tak mm. jako jo, ale když máš z YouTubeka 120, 150 tisíc měsíčně, no, tak, jako, tak ty kraviny asi budeš dělat. No, jako. Ale mně se to jako třeba nelíbilo, že tam, já jsem toho moc neviděl, ale byly tam prostě věci zahranou s tím Meissnerem, mm. kde tam chcel v hotelu na podlahu a tohle, že to už byl takový extrém, že... Ty bys do toho šel za 150 měsíčně, že bys točil takovýhle Ale to asi ne, protože já moc bezdomovce jako nemám rád, no, takže jako já bych s asi nedokázal nějak souznit. Nic proti ním jako, ale abych za něma ještě chodil, nebo takhle, tak to vůbec. Je vnitru dobrý člověk podle tebe? Já si myslím, že ano. Já si myslím, že ano. Každý má své mouchy, ale o Alešovi Bejrovi bych řekl, že má pár škraloupů, kdyby někteří o něm mohli říci, že je to zmrt nebo jako zlej člověk. Ale tak, jak ho znám já, tak prostě řeknu a, a myslím to upřímně, že je hodný člověk. OK. Herakles of the Stars, proto jsme vlastně tady teďka v mé podcastu. Co jsi říkal o projekt, když si viděl, že to existuje? <coughs> uh, já jsem se to dozvěděl ještě, než se to oficiálně oznámilo úplně, protože mm. jsem se jako tam insight info dozvěděl, že Psycho Michal bude mít zápas, nějaký jako nějaký zápas. A pak, že jako s Filipem Grznárem. Říkám, ty vole, co to, co to je za blbost prostě, jo? <laughs> No a pak vlastně, jakože Clash of the Stars, nová organizace, která se bude zaměřovat na influencery. Já jsem, nebo jako na osobností, Já jsem trošku jako Polsko sledovala. já jsem viděla, že tam je to fame a ještě jedno, hmm. že? A tak jsem říkal, hej, a to je prostě super nápad tady do Česka. A Československo je sice malý rybník, ale jako těch bizárů a těch tady je spousta. Takže hned jak to vyskočilo, hned první tiskovka, hned jsem to začal sledovat, hned jsem na to jako pěl chválu. Vychvaloval jsem to, Samozřejmě, tam je spousta věcí, které se mně nelíbí, od začátku až do teď. Jsou prostě ty věci, které fakt se mně nelíbí. Nějaký zápasníky bych tam prostě jako nedával, nepouštěl, ale já chápu, proč to tam je. Neříkám nic proti tomu, ale co chci říct, tak prostě, že i mně se tam některé věci nelíbí. Hmm. Co třeba konkrétně? Hele, někteří zápasníci, pokud tam přijde někdo a přímo na tiskovce ti řekne, já jdu jen schrábnout prachy, tak bych ho nahned poslal do píči, prostě, hmm. jo. Hele, já, já uh, beru to že ne každý jako se chce připravovat úplně stoprocentně profesionálně a tak dál, ale jako pokud fakt tam někdo přijde, řekne ti tady tohle, tak to je podle mě ta degradace toho sportu i, i jako amatérského. Mm -hmm. Hele, já furt nejvíc s lidma, co se bavím, když jako hele, kleško a tohle, tak já říkám, hele, kleško jako je hodně o tom bizáru, ale ukazuje amatérský MMA sport, pokud tě to nezajímá, jasný, koukej na profiky, máš tady spoustu organizací, že jo? tak prostě koukej na profiky, ale třeba jako já, já, osobně se rád podívám i na amatéry, jo? prostě na amatérskou ligu, na kraviny tohle, občas někam prostě si zajedu se podívat. Mě ty amatéři kolikrát se upřímně líbí o víc jak profici, jo? protože občas je to taková spíš ta hospodská štípaná a tak dál, ale jako proč ne? Prostě mě i tak se to líbí. A Clash of the Stars by měl ukazovat ten bizar, protože to lidi táhne, dobře, i když mě se to jako, moc nelíbí, ale chápu to, ale neměl by ukazovat ty jedince, kteří to prostě degradujou i z toho amatérského hlediska. Mm -hmm. Že prostě fakt by tam mělo být to, že hele, jdu si to zkusit, jdu prostě do zápasu, ale natrénuju, jo, a cokoliv. Krásný příklad, teďka nám mě to napadlo. Jak když jsem šel na svůj první MMA trénink, tak víš co, my jsme tam trénovali vzhledem k tomu, že jsem šel grappling a wrestling. Víš co, jsme úplně první trénovali? Si nevhodné, že? Nebo jo? Nějaký kotrmelce možná. Pády. Pády. Mm -hmm. Prostě pád na zem. Hej, a to je úplně super příklad. Spousta lidí si jako říká, jo, prostě spadneš na zem, ale hej, víte, jak je to důležitý, jako v MMA dobře spadnout, no, prostě jo, ty ruce a tohle. A to je úplně základní kravina, která většinou se učí, když se žádá MMA, tak jako úplně někde na začátku, a Prostě a to ti borci, tři čtvrtina borců v Klešet vůbec neví, co to je, to vůbec nezná, jo. A to už je fakt o tom, že hele, to, že jim hrozí zraní a tak dál, podepíšou papír, je to jejich problém, když se nějak víc zraní nebo cokoliv. Ale prostě mělo, co, co ti chci říct, že mělo by, to, mělo by tam být to, že ať už tam jde kdokoliv, ať už je to normální sportovec nebo bizární člověk, měl by dřít, měl by makat aspoň ty tři měsíce. Takže tak, no. Když jsi dostal nabídku na zápas vlastně David versus Goliáš uh -huh. s Filipem Roubíčkem, jak jsi na to reagoval? okamžitý, okamžitý jako ano? Uh, bylo okamžitý ano, ale nejdřív to byl nějaký borec z oktagonu, z nějaký, nějaký borec oktagon výzvy. Ten nakonec nemohl, pak mě dali druhýho z oktagon výzvy ten taky nemohl a myslím, že až po třetí, nebo po čtvrtý dokonce to byl Filip Roubíček. Když už, já už jsem hned řekl, že jo, Aha. vůbec se nevěděl, kdo to je, pak jsem si vole, rozklik Instagram a tam vidí mistr světa, třikrát Mister, dvakrát mistr Evropy, tři, jo, ne, jednou mistr světa, třikrát mistr Evropy a patnáctkrát mistr České republiky. Říkám, no, dobře, <laughs> dobře, ale, ale, jo, no. A hele, byl jsem druhý největší outsider karty a všetci, nebo všetci, drtivá většina lidí, do půl minuty benda, do půl minuty benda dostane, jo. Jak na to vzpomínáš dneska? Hej, nej... N, m, nejlíp, nejlíp. Jo. Prostě ze všech tak mám tři zápasy za sebou. Tři. Jo, teďka bude čtvrtý, takže z toho nemám tolik, ale nejradši vzpomínám zápas s Filipem Roubičkem, protože tam to byl fakt boj. Tam to byl fakt boj o přežití, tam prostě jsem dostával, bylo to bolavý, byl jsem schopný ho hodit na zem, byl jsem schopný něco dělat. Prostě, jo. Samozřejmě ano, teď, když se na to podívám zpětně, tak to bylo hrozný. Prostě. Já jsem ty takedowny za ničem neskrýval, prostě, jo. jsem se na něj rozběhl, ty vole, jak, jak baba, tohle. Spoustu chyb, hej, na zem, já už jsem ho jednou měl chycený, ho úplně pod rukou, že já už jsem fakt moch jenom. Jo, prostě, že teďka už bych ho ukončil, jako v té situaci, kdybych byl. Hmm. Prostě tolik chyb jsem tam udělal. Myslíš, že teďka už bych se porazil? Hele, to nemůžu říct, ale řeknu to šalamonsky. Kdybych, kdyby se vrátil čas a Rubíček byl takový, jak byl předtím, hmm. a já byl teďka s těma zkušenostva, tak si myslím, že bych ho na 80% porazil. Okay. Upřímně. Protože tam ty situace na zemi, hej, tam bylo, kdy už fakt jsem mohl uškrtit prostě, jo, hmm. kdy on, on blběch prostě chytal pod rukou a už jsem měl jednu, jo, prostě už jsem ho fakt mohl škrtit, už jsem mohl prakticky ukončit, ty vole. Ale víš co, to je co kdyby, co kdyby na to se nehraje a kdyby si měl mít teďka zápas, tak si myslím, že by to asi bylo pade na pade, upřímně si myslím, jo. Hmm. Pokud by to držel v postoji, tak by mě ubil. pokud bych hodil na zem, tak si myslím, že bych měl o hodně větší šanci to ukončit. A fakt si myslím, že teďka já a Roubiček by byl zápas pane na pade. Díky mé váhové převaze. Kdyby jsme měli stejnou váhu, rozbije mě, bez debat. Potom druhá tiskovka, což byl ten největší hype asi, potom jakoby to v tváři v tvář. Když jsi věděl, že jdeš s Jardou Kotlárem a šel jsi na tu tiskovku, byl jsi nějak nervózní? Protože v té době si nevěděli, jestli ty řeči, co on říká, že rozstřílíš že má to. Ne, pozor. Po, ale pozor. Samozřejmě některé věci si už věděla si dopředu, že to, nejsou, že to není úplně pravda, <coughs> že to je jako určitá pohádka, ale jako mo, nevěděl si, že do čeho jdeš a pořád je to hele, je 100 kilový chlap. No 120, ne? Nebo kolik? Nebo... No. ne, on měl 150. Ano, to je jedno, to je no. Hele, 220 bench. <coughs> no, třikrát. Uh, hele, <coughs> on... Takhle, tím, že je to, a už právě od kleše trojky s tím jardou, kde to nejvíc vybouchlo, jakože je to fakt strašně globální, tak mě prakticky i hned zašlo psat mraky lidí na sociálních sítích, hlavně na Instagramu. A tam právě už jako to, co vykládá, že to je úplný bullshit a tohle. A ale už v té době, hnedka s prvníma zprávama, že je to feťák, že bere perník prostě, že na to, na každý trénink, že když to, tak že bere perník a do zápasu, ať 100%, že bude na perníku. Já si jenom neměl důvod to vytahovat, jo? to vlastně s tím teďka přišla až datel, mě ve výsledku to je asi úplně jedno. Ale co chci říct, že mě mraky lidí psalo na kotlára, mraky věcí, úplně spoustu, včetně těch bytek a tady tohohle, jak to bylo, jak to nebylo. Takže já jsem prakticky i hned věděl, že je to pohádkář. Protože se nebavíme o tom, že mi to napsali tři-4 lidi. Jako to byly fakt desítky. To bylo fakt jako nekecám třeba 50 lidí. Co přímo já jsem z Kaplice, tam, kde byl Jarda, on byl někde potom v Ostra, u Ostravy nebo něco. Takže fakt mi psali lidi z těch míst a prostě říkali, hele, on prostě je pohádkář, je prostě byl beček. Jo. A... Takže tak jsme k tomu přistupovali. Samozřejmě věděli jsme, že to bude lehčí soupeř než Roubíček, ale taky jsme věděli, že z těch tréninkových videí, že jako on nějaký ten sapák prostě má, hmm. takže jako může být takhle nebezpečný. A celou tu přípravu jsme jeli taktiku, že první kolo prostě budeme couvat, krokovat, jedničkovat, okopávat a ve druhém kole na něj na začátku nebo při první hmm. příležitosti prostě vlitnu hodím na zem a ukončím. Jo? V té době byla z mé strany chyba, že jsem trenéra poslouchal až moc, protože on jak měl od poloviny kola prostě ruce dole, tak jako já jsem ho asi mohl ukončit už kdykoliv. Jo. Ale já fakt jsem si držel toho plánu, prostě, jo, chtěl jsem, ať, protože já už jsem viděl, že nemůže, absolutně. Já teda taky už jsem byl unavený, hmm. ale prostě ještě bych zvládl určitě něco, ale něm jsem viděl, že je polomrtvé. Takže teďka určitě bych ten zápas jako zvládl jinak, je to asi prostě, vynetají tohle video před, před, gala, před gala večera, nebo Mělo ne? Před, před Chci, aby to vyšlo zítra. Jo, ty vole, až tak jo. Mm. Tak já jenom mm. chci říct, jestli na to datel kouká. Když jsi poprvé seděl proti tomu Jardovi a slyšel ty věci, co tam, co tam říkal, jako, co ti probíhalo hlavou. Mě večer po Before the Clashy napíše tak 300 až 500 lidí. Pstruh to byl ještě odvar proti tomu dalšímu, co tam byl, protože ti se mě regulérně snažili jako zničit život. Jo. To, že nadáváme přítelkyni psům rodině, je fakt jako humus. A když pak jako zjistí, že i schání telefonní číslo prostě na tvou mámu, aby mohl psát SMSky. Ty jsi mi měl říkal po zápase, že konečně chceš nějakého teda soupeře normálního, který, který má aspoň tu těch devět tříd. <těk> tak... Uh... Dohromady. Když se to sečne. <těk> Skoro nikdo neví, že vlastně první naše seznámení jako bylo, že on na mě se a tak jako p... a dával, že jsem tak p... a tak dále. Jo. Pokud něco ukážu nebo tak, takže se uvidíme u soudu a že, že ze mě vytříská prachy. Blanku porazím jo, za pár vteřin, tak zase zbílej čas. Počkej, počkej. Nabídka z KSV uh, byla na stole, je to pravda, je to fakt, jak to vlastně přišlo. No, on podle mě nedostal v životě jako těžký úder, co, co tě dneska jako primárně živí. Míč, ne, no. Míč. míč. za zápas. Jo, Okolik víc si dostal za zápas <laughs> teďka se třema čáve oproti Filipovi Roubičkovi? Mně je to líto, že tady jsou profici, kteří dřou celý život jo, u toho bojového sportu, dělají to MMA a fakt makaj a tohle všechno a jsou na tom vlastně už než já. Byla to chyba a teď, teď, si to uvědomuji, že to byla chyba. A lituješ toho teda? No, jako samozřejmě, samozřejmě, že toho lituju. Určitě přišli nějaký, nějaký babi uh, baby do, do DMs. Jasný. Uh, jak si tomu odolával? No. Jo, já jsem ho vlastně včera, včerejším viděl v tom, on hrál v Infernu. A že mohl nic. Ne, no. <laughs> Teplo na hlavě, chytl jsem si, že jo, celá krvavá ruka. A teď prostě ležel, že ho, úplně mimo, a já, že ho stávej, že tohle, že ho vynesu, tak jsem ho nadzvíhl a prostě se viděl kalužinu krve. Nebo jak to zapůsobilo na tebe. Uh, Mně se to moc nelíbilo. Mně to přijde už tohle jako trošičku přes hranu. Ty, má, ty máš čtyři zápasy a v nich budeš být pět čávek. <laughs> Fakt. Fakt, že jo.